Hellcat. Čus, se z dalšího videa a dneska tady mám další puzzle mapu, která se jmenuje RuneScape 11. Tahle ta puzzle mapa by měla obsahovat 20 levelů, ve kterých bychom se měli fakt jako docela chytat za hlavu a prostě nevěděli bychom, neměli bychom vědět, jak to máme udělat. Takže by to mělo být docela dost těžký, nicméně jsem na to docela dost zvědavej. Pokud se vám bude video líbit, určitě hoďte like a jdem se do toho asi dát, jako prostě co jiného k tomu říct. Nicméně my tady máme takovýhle začátek, takovej zajímavý, takový, no prostě jako takový normální, prostě já nevím, takový normální úvodní místnost. Nicméně tady v místnosti máme čestu, která obsahuje redstone torčku a torch breaker. OK, redstone torčku můžeme pokládat na gold block a tím torch breakerem ji můžeme ničit. Co máme tady? Bow, který má na sobě infinity, ale nemáme žádný šíp lidi, takže my potřebujeme zničit redstone torčku, kterou dáme sem. Čemu nám to je, když... Počkat. Jasně. My se dostaneme dovnitř. A nás to pušne. Tak ne. Já jsem si myslel, že by nás to mohlo... Možná, ale... Počkat. Aha, už asi chápu. Wait for it, lidi. Jo, tak. A možná jsem to udělal blbě. A tak jako nad tím furt přemýšlím, jako co teď, jo, počkat. Jak se máme jako dostat přes to? My se máme dostat dovnitř. Takhle. Tohle tam si přitáhneme. Lidi, vás to buglo. Já vlastně tady tudy můžu jít? What? Zvláštní, nicméně, otevřeme si čestku, v čestce máme lever breaker a zároveň lever. Dobře. Tady se to teda nějak buglo, já jsem to asi nějak bugnul, takže mám štěstí lidi, mám štěstí. Nevím, co jsem s tím udělal, nicméně, máme lever breaker, ten můžeme block of diamond. Máme tady někde diamant. Nic mi říkat, ale já tady diamant žádný nevidím. Diamant, lidi, tady žádný diamant není, na co to teda mám pokládat? Aha. Já jsem, ne, nebugnul jsem to. Říkám, co se sakra... Lidi, kde je block of diamond? Kde mám sakra... What? Kde je block of diamond? Jo, a počkat. Počkat. Proč mi tady zmizel? What? Oh, arrow jsme získali. My se portujeme. Aha, počkat lidi, takže počkat. Teď to začíná být zajímavý, povrdy, protože čiště na to, zmizí tady ten gold. Tady nemáme nic, tady zmizí pistny. Tamhle se nám objeví button. My, jak máme tady ten lukaship, my nám stačí, jasně, teď máme a máme diamanty. Super. Tím pádem, my jsme se dostali sem. Jsme teda tady. Nám teďko jenom zbývá se dostat dál. Ale, jak to udělat? Tímhle dostaneme, počkat. Hop, dostaneme, ne, dostaneme glass. Hop. Ježišmarja, hop. Dostaneme glas sem. K čemu nám to je, že sem dostaneme glas? To fakt teda momentálně nevím. Tady tohle je taky podle mě k ničemu. Počkat. Hop. Máme glas dole. Hop. A hop. Nevím, k čemu nám to je, ale... OK. Já fakt nevím, k čemu to je. Můžeme říct, k čemu to je. What the fuck? Jako kdyby to byl nějaký parkour, tak neřeknu. Ale tady je to úplně k ničemu. K čemu mi je, že já tady posouvám tady tyhle ty pistny?
Pozor, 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 tady máme... A už to vidím, dobře. Takže my se tudy dostaneme nahoru. Možná bych tam mohl doskočit, hej. Ale to bude chvilku trvat, já nejsem moc teda zdatný v parkouru, takže já se tam asi moc nedostanu. Možná bych tam mohl přeskočit odsud, jenže... A, doskočím tam. Jo, ale teď tam nedoskočím odtamtud. Mně ještě napadlo, že bych se mohl vyskočit, nebo že bych se mohl vystrčit tam nahoru, vejš. Což by mohlo fungovat, ale... Kašlu na to teďko momentálně, možná to bude ale fungovat, že bych se vystrčil nahoru. Takhle, no, lidi to by mohlo fungovat, ale... Pojď sem. Počkat, ale, wait for it. Zmáčkni to. Jo, počkat, já musím ten druhý pod tím. Seber ho. A teďko ho vyhoď nahoru. Nice. Jenže to teďko nedám, lidi. Protože tam je zase moc vysoký strop. Ježíš Maria. Bože, jak se mám dostat nahoru? Jak to mám dát? Kdo nedoskočím? Já jsem hrozný lempl, lidi. Proč jsem lempl v parkouru, sakra. Tak mě napadá, co kdybychom si momentálně zničili tady tohle ten, oh. Vrátil se nám tady diamant, takže počkat, možná kdybychom tím pádem zničili tohleto, vrátíme to sem, tady máme zároveň lever, diamant a máme něco úplně jinýho. Aha, takže pozor, takže máme tady nějaký parkourík, tím jak jsme právě dali pryč ty, jak jsme posunuli ty glasy, tady ty skla, tak tím pádem se nám vytvořila takováhle přeskakovačka. Já to neudělám! Vážně dokážu skočit tady tohleto, protože, oh, jsem tam! Jenom teďko doufám, že to není udělané v tom stylu, že vy tady musíte počkat a jenom jak z toho slezete, tak se to zavře. Což já doufám, že to tak není. Nicméně, jdeme na to, dělej! Dobrý, jsem tam. Dobrý, nezavřelo se to. Dobře, co to tady teda máme? Tímhle tím se změní čas na den. Tímhle se změní čas na... Na noc. To posouvá vždycky o půl dne. O čtvrt dne? OK. Dobře. My musíme udělat to, aby právě prošel ten... Aby šel jakoby, jak se tomu říká, ten světelný senzor, že jo? Aby to fungovalo. Sem se to teda nedostane, takže my musíme dát víc čas, víc světla. OK, tady to funguje, ale dál se to moc nedostane. Ještě. Tady ten už nesvítí, ale. Nice! Máme to! Nevím, jak se to udělal, nicméně máme... Glowstone Breaker. Můžeme s tím zničit glowstone. K čemu mě to je? Že zničím glowstone, lidi. Zatím teda jsem jako nedokázal pochopit, k čemu mě to je teda, jo? Nevím, lidi. K čemu mě je, že zničím glowstone? Ale tady máme glowstone, pozor. Nic. Možná z toho získám nějaký věci. A máme tady čestku. Dirt Breaker. Můžeme s tím ničit dirt. Kde máme dirt? Já ani nevím, že tady nějaký dirt je. A tady je dirt. What? Co? Proč mi to portlo? Zpátky. Můžete mi to vysvětlit, lidi? Co se tady sakra děje, jako? Proč mi to portlo? Ha, portlo mi to. Proč to zase portlo zpátky? Takováhle zkratka, jako? Lidi, já jsem trošičku... Oh, já vím co! Tam je gold. Já už jsem to pochopil, lidi. Už jsem to pochopil! OK. Víte, proč my tady máme redstone torčku? My teďko projdeme tudy. Čauko, jsme tady. A máme tady jedno volné místo, takže šup! A mám otevřeno! To si děláte srandu? Va... Ne. Musíme najít cestu.
Tak nějak jsem dítko přišel na to, že když my vlastně budeme stát tady na tomto místě a portneme se, nebo přesně přeskočíme tamhle na ten blok a tohle ten přesně podělaný jeden blok, tak by nám to mělo být. Že whoop! Nevychází to, proč ne? Počkej, tak schválně, hop. Ne, takže ještě jednou. Proč to nejde? Jak to? Co se koukal na lock do zipa, měl by to takhle fungovat, proč to nejde? Řeknu vám, že to je dost divný, že prostě jemu to fungovalo a mně to nefunguje momentálně. Co mám sakra udělat? O můj bože, to si děláte srandu, jsme tady a funguje to? O! Ale ne. Já jsem zapomněl ten lever. Počkat, ale schválně, jestli to bude fungovat jako předchozí levely? Ne. Neříkejte mi, že to je jedno a to samý zase to... Yeah! Dobře, jsme teda tady. Pokud to funguje jako u ostatních levelů, tak by se ty dveře už neměly zavírat. Nezavírej se! Dobrý! Je to tam. Dobrý, tak jo, to se beru. A... jdeme tady tohleto zničit. Tam na 100% bude taky nějaká... Co chtěl říct, že tam bude na 100% nějaká věcička? Počkej, takže když to dám tady, když dám lever sem, nezmění se to tam. Já jsem myslel, že se to změní i tam. Jak to tím pádem udělat? To je úplně to samý! Nebo ne? Hej lidi, proč se ty dveře vůbec neotvírají teďko? What? Hej. Teď se... Proč se najednou otevřeli a ty najednou se nechtějí otevřít? Já jsem se koukal jenom nahoru, jo? Aha! Že koukáme dozadu. Můžete mi říct, jak to někdo dokáže udělat to, že když se kouknete dopředu, tak se dveře zavírají. Když koukáte dozadu, tak se otevřou. What? Co to je sakra? No nevadí, dali jsme to. Co? Cože? My musíme vymyslet přesně, jak to má jít za sebou, ne? Ne za sebou, jak to má jít? Jasně, musíme vždycky trefit ten správný diamond block. Na 100% to bude tenhle. Není. Mhm. Dobře, takže znova. No jo, otevřete se ještě, proč ne? Ježišmarja, lidi, já s tím mapy trošičku zhebnu, tyjo, za chvilku. Dobře, tak to by bylo. Ano, správný ten blok, ale teďko si vybrat si těch 4, ty kráso. No, tak přesně ten špatný jsem trefil. Wow! To my jsme měli a už poslední. Tý straně pitomí! Vážně, proč to vždycky podělám? Já nevím. Lidi, neptejte se mě, já to sám nevím. Je to špatný. Dobře, tak. Je to tenhle. Tak, teď si vybere jeden, nebo tři, nebo tamhle ten, to bude na 100% ten, tak počkat. No cože jo. Není to on! Je to tam! Mám to, jsem tam dal. Super. OK, co máme udělat tady? Takže máme, počkat, mám ho. On mi nezmizel, dobrý, mám ho, seber ho. Dobrý, vezmu si ho sebou, kdyby náhodou. Dobře, Glowstone Breaker. Neudělal nic. Krása. Tam se asi na 100% máme dostat, ale... Jak? Nic s lapizem. Nevím o tom, že bych něco měl s lapizem. Redstone torčka. Počkat, tu torčku si vezmem. Nebo ne, já ji tam ještě momentálně nechám, kašlem na to. Jak se můžeme dostat skrze tyhle ty bloky? Na sobě momentálně nic nemám, což by taky mohla být jedna, no, nevím. Tak já nevím lidi, hej, jak se skrz tohle to mám jako dostat? Lidi, můžete mi říct, proč tady ten blok jaksi pulzuje? Lidi, co to je za blbost? To nebudou pravý bloky. Oh! Vážně? Počkat. Co? WTF? To jsou envilky. Aha. To je hustý lidi. Co takovýhle
Falšovaný bloky, proč ne, hej? OK, tak skáčem a to bylo celkem easy na to, ježišmarja, ne jakože i celkem easy, ale problémem je to, že tady to rozpoznáte ten pohyb, prostě vidíte to tam a prostě to úplně krásně rozpoznáte, že fakt jako tam asi něco není v pořádku. Nicméně jsme v další místnosti. OK. Dobře, Jo, vím úplně totálně, že co mám dělat, ale problémem je, že to, že nevím vůbec nic. What? Co se stalo? K čemu je tohle? Totálně nevím, k čemu mi je tady ten blok. Můžu to vyhodit, abych to... Nemůžu. OK, takže to bude problém. Jak to udělat, aby... Počkat. Hop, hop, hop. Čauko. Prdlajs. Nejde to. Hala, něco to dělá. Něco to dělá. Dobře. Získali jsme tady tohleto. Nevím, k čemu to je, ale funguje to. WTF? Počkat. Jo, to jsme nestihli. Tak já vám řeknu, že já vůbec nevím. Já vím, že na 100% naším úkolem je tady tohleto osvětlit, ale jak to mám udělat, to fakt jako nevím. Furt to nic nedělá. Mám jako najednou všechno stisknout a najednou pak prostě to bude fungovat? To nejde dát, ne? Jako... Počkat. Neměnily se ti nějak bloky, nějak, tečko? Když já to nestíhám. Pojď. Pojď. Tohle se úplně změní. Potom co zmáčknu tohle vždycky. Jo. WTF? Nemám to možná stisknout všechno najednou? Počkat, hop. Pojď. Woo! Dal jsem to, nice, caj. Nečekal jsem, že to bude takhle rychlý. Dobře, máme tady Diamond Pickaxe, který dokáže zničit iron. Proč iron? Aha, iron, ale... Počkat. Iron... Počkat. A, dostal mi se nahoru, dobrý, já jsem teda čekal, že nás to dostane rovnou dolů. Mám jeden block of iron, který můžu dát na piston, dobře, takže dáme ho na piston. Hop. Jdeme zničit další, dobře, tady to můžeme trefit tímhle. Tak a seberme ten block of iron, protože na 100% ho budeme potřebovat. Už to vidím úplně totálně. No. Jo. Já bych teda mohl zničit tady ten glowstone. Šup. Tam nic není. Dobře. Block of iron můžeme pokládat na wool, block of iron, piston nebo piston. Piston nebo piston, what the fuck. Dobře, co udělá tohle? Posune tenhle ten piston, OK. A proč? jak to tím pádem dostat k tomu, abych to měl tamhle u toho? Abych zničil tady tohleto, tu krutovládu tady tohle redstone bloku. Můžeme tím ničit block of iron. Nikde tady není, že bychom mohli ničit právě tyhle ty věci, pistny. Čemu sakra tohle? Pokládat to tady na to nemůžu. Já nevím, nechám se podat. Fakt jako nevím, co teďko s tím mám sakra dělat. Bohužel jsem se podat na jedno videjko, bohužel. Jo, je to tak, protože jsem totálně nevěděl, co mám s tím sakra vůbec tady jako dělat a v podstatě já nejsem Minecraftovej, redstoneovej mák, prostě fakt
Neumím se Stonem, takže se nedivte. Nicméně, mám tady udělat to, že v podstatě tyhle, jak mám momentálně tady ty dva Block of Irony, tak v podstatě mám dostat, jak to říct, prostě mám dostat tady ten blok trošičku dál. Nicméně, to budeme muset udělat tak, že v podstatě momentálně nevím. Počkejte chvilku, já to musím nějak dopřít. Mám dojem, že tyhle ty dva iron bloky máme dostat víc dopředu, ale jeďko přemýšlím, jak to tam sakra dělali. Hej, počkat, ano? Znič to? Yes. Seber ho. Ano, to jsme takhle mám udělat. Sem hodím ty Block of Irony. Teď je vykopu. Yes. A máme tam... tlačítko! Krása! A zároveň sem teda hodíme další Block of Iron, který přeruší ten tok té energie sem. Takže my prostě hodíme tlačítko a čus! Jsme tam. A zároveň nám by se teďko z Block of Ironu stane jiný Block of Iron, který může být položený na Wood. Tady se teďko změnil na jiný blok. Super, krása, takže kam se dostaneme teď? My můžeme sem. Proč mi to portlo? Červená. Zelená, červená. What? Lidi. Co? Proč mi to portuje tady, sakra... Počkat, hele. Já jsem čekal, že tam něco bude, sakra. Tak dobře, jdeme teda, kudy oni chtějí, aby jsme šli. Co kdybych šel tudy? Tohle je zelená. RTF? Když půjdu sem... Kam mě to... Lidi, já se teďko trošičku děsím. Já asi vím. Jo. Jop, lidi, asi vím, co máme dělat. Takže jdeme tudy. Teď nás to portne. My musíme udělat ještě jedno kolečko, aby jsme získali zelenou barvu tady dole. Ale tu zelenou barvu jsme nedostali. Tady byla předtím zelená. Proč tu zelenou barvu teď nemám? Lidi, hej, to nějak půjde. Věřím tomu. Teď máme červenou, ano. Tady máme zelenou. Zelená, zelená. Dobře. Spadli, ježišmarja. Já nesmím spadnout podle na tu černou, podle, když tam bude ta zelená. Tak budu muset proti, jako jít proti tomu, ale uvidíme, já jsem předtím šel takhle. Já už se v tom teďko momentálně motám, lidi, já už teďko momentálně nevím. Já už se v tom motám. Pozor, what? Hele, už si to portuje, už si to buguje. Nesmím na... To se zase změnilo. Teď je zelená. Jsem tady! Nebo ne? Ne? Lidi, já už jsem z toho úplně Janek. Sakra, co mám udělat? Co po mně chtěj? Já vůbec teď nevím, co mám dělat. Vždycky, když je tam zelená, ať už je tam zelená, ať už je tam... Hele, teď máme zelenou. Proč mám zase červenou? Když tam byla ta zelená. What? Co po mně chcete? No tak. Toto je nějaký trolení tady, co to sakra je? Hej, choď do kolečka jak nějaký hlodavec a pak dostaneš prostě, já nevím, cukřík. Tam asi ne, schválně, tady se portneme zpátky, no jasný, teď tady máme červenou. Tak co? Vážně nemám tyhle ty kolečka rád, že tady furt pobíhám jak pablb. Proč furt? Ježíš Maria, no tak, ale
lidi. Prosím. Už. Konec. Co teď? Oh, novinka. OK. Konečně se to podařilo, lidi, máme to, je. To bude nějaký bludiště teďko, ajaj. A víte, jak já moc mám rád bludiště? Vůbec! Akorát počkat, to jsou bludiště, které vás sportujou někam, ne? Co? To si děláte srandu? Kam mě to portuje? VTF lidi, on mi to portuje totálně úplně někam do hajzlu. Proč to nejde otevřít? Já chci pryč! Sakra, co s tím teďko? Já jsem teďko úplně mimo lidi. Mám jít sem? Tohle to otevře jenom tohle, ale... Teď jsem zpátky zase tam, kde jsem byl. Ježiši, ne, já už se v tom tady motám. Lidi, co se děje? Oh my god. Napište mi do komentáře, co si myslíte o tom portování, jestli vás to... Oh, nice! Ale jak se tam dostat? A, jsem tam! Nice! Vůbec nevím, lidi, jak jsem to udělal, prostě jsem procházel, jak jste viděli sami, já... Prostě nějak jsem se tam dostal. Ježišmarja, zase budu mít ten nějaký pistny. Byly otevřený dveře. Nevím jak. Dostal jsem se tady skrz to a nevím jak, jsem se tam dostal. Jak jsem to zas udělal? Musím mít otevřený oba dva. Počkat. Nic. Tak takhle ne, ale počkejte, já asi vím, jak to udělat. Ano. Jdeme, pojď, jsem tam, mám to! Dobrý, jdeme dál. Leather breaker a leather. Dobře. Can break leather, dobře. Raw fish za leather. Nebo spíš leather za raw fish, dobře. To bude trošičku obtížnější. Kde mám sakra sebrat rybu? Já si ze mě fakt legraci, jak kde mám sakra sebrat rybu? Ale můžu to udělat takhle. Můžu to takhle ochcat. Proč ne? OK. Jsem tady nahoře. Tady máme rybu. Vůbec se nečekali, že udělám takovýhle pár chůr kousek, co? Dobře, rybu vyměníme za další ledr. Máme tím, máme dva žebříky. Možná bych na něj mohl vyskočit. Možná jo, možná ne. Tak počká, já to udělám takhle. No, můžeme takhle chodit přes dva. Jak jsem teďko na něm? To už takhle nechytím, ale jak to uděláme? To teda fakt jako nevím. Možná kdybych přes něj normálně les. Čkat. To už je moc. Počkat, takhle. Ne! Wait for it. Možná, počkat, já jsem blbec, mi to můžu dát takhle na sebe, že jo? Můžu to takhle nastakovat. Ten spodní. Já jsem na něj ještě byl, tak nic. Jestli ten spodní zničit, halo? Nechytne ho. Zase jsem spadnul, hej, ale no tak už. Nechytnu! Proč ho nechytnu? Ještě mi napadá jiná možnost, že bych tam vyskočil a vyskočil bych potom tam někam, no ale počkej, já potřebuji nejdřív vylézt sem. Jak to mám udělat, sakra?
Jak jsem to tady udělal předtím, krucinál. Jo, takhle. Já už taky zapomínám úplně na všechno. Víte co, už jsem starý. Dobře, jsme tady nahoře a teďko naším jediným úkolem je se dostat tamhle. Jo, to bude trošku těžký, protože já neumím parkourový blbosti. Stylem skoč na tamhle ten žebřík. Jo, přesně tohoto neumím. Možná co, kdybych to dal spíš sem. Možná bych tam doskočil, uvidíme. Jsem tam, lidi, jsem tam. Teď už jenom doskočit tady nahoru. Jsem tam! Wow, nice! No tady Rose Red jsme získali, ale nahoře, tady máme ještě Glowstone. Krása. Nevím, k čemu nám bude Glowstone. Ten dust, ale máme Glowstone. Skvělý, co můžeme u obchodníka? Za tohle a za tohle získáme Wooden Pleasure Plate a z toho můžeme dát na tyhle ty blbosti. Jdeme dál! Krása, nevím, k čemu mám ten Glowstone Dust, ale to mi musíte vysvětlit. Nicméně, teď tohle jsme zničili a jsme v dalším levelu. Dobře. Jo, to bude zase pošli signál dál, ty kráso. No jo. Na 100%, čušte na to. Tohle bychom měli. Nebo... Počkat, takže počkat. Takhle? Já to musím stihnout nějak, ty krásy, no to bude ještě zajímavý. Hop, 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 dělej! Stihni to! Nestihl jsem to, sakra. Tahle ta cesta je prostě rychlejší, to vím. Takže musíme to nějak udělat nejdřív tady. Rychle, ale proč tam nemůžu došáhnout na to? To není možný. Oh, bože. Rychle, rychle, rychle. Jak to mám udělat, sakra? Je to rychlejší nebo ne? Teďko právě přemýšlím o tím, jestli to vážně rychlejší. Ono to asi rychlejší není, lidi. Takže já si udělám nejdřív tuhle tu cestu. Tyjo, ono to... Pojď, pojď, pojď. Nestíhá to. Podle mě to je rychlejší, já nevím. A teď mi jak napadlo, lidi, my máme přece Redstone Breaker. Funguje to? Co to takhle tady? To je vážně tak jednoduchý. Nice! Dobře. Dobře, podle mě to byla spíš taková ochcávka, ale nevím. Máme další vidorčky, který můžu dát potom na Block of Gold. Super, skvělý, tak jo. Tady přesto se můžeme někam dostat potom. Aha. Chápu. Chápu asi. Tak jo. No tak ale. Tohle bude trošku těžší, lidi. Vážně musím být tady tak rychlej, že prostě musím jít na tohle, zmáčknout. Já se nedokážu vůbec trefit ani do toho jednoho, takže to bude trochu problém pro mě. Nicméně, já se nedokážu trefit ani do té děury. Wow, lidi. OK, to bude trošku problém pro mě. Možná co takhle, kdyby jsme nejdřív stiskli ten nahoře a pak až ten dole. Zkusíme to schválně. Musím trošičku chvilku později, on se otevře až po nějaký době. Tak, hele. Wop. Wop. Skoro už to bylo, hej, takže ještě jednou. Dolů. Oh, jsme tam! Nice! Takže vždycky nějaký ten delay tam je, takže... Já jsem to! What? Nevím, jak jsem to dal, ale dobrý, mám to. Dobře, jedna... Tady je trojka. Trojka.
Dvojka. Proč mi přijde, že tyhle ty mám dát do dvojky? Wait for it. Na 100% to bude tak, že mám tyhle ten počet cobblestoneů dát do jedničky. Tenhle ten počet cobblestoneů mám dát do trojky. A tenhle počet cobblestoneů do dvojky. Sakra. Tak asi ne. Sakra, tak já nevím. Oh. Resetting room. Aha. Takže to je reset button. Nebo mám dát přímo takhle tu jedničku, jak tam jakoby je? 3 a 3, dobře. Tak to zkusíme. Hele. Šup, šup. A takhle. To je jednička. Trojka je odsud. Druhý řádek, třetí, takhle. Dobře. Trojka tady. Takže, wop, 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 počkat. Šup, šup a takhle. To by byla trojka. A dvojka. Tady takhle. Wop, wop, wop. Doufám, že to dělám teďko správně. Myslím si, že ne. Wop, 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 takhle. A jedna takhle. A je to tam! Dělal jsem to správně. Dobře. Tady to můžeme zničit, tam jist není. Na 100% musím teďko zmáčknout nějaký tlačítka. Aha, počkat, takže znova. Takže, počkej. Mat! Počkat. Yes, je to tam! Thanks for playing, here's the reward. Dobře, nepotřebuju. OK lidi, jsme na konci mapy, doufám, že se vám videjko líbilo. Pravděpodobně musím říct, že ty levely byly vážně super. I tato mapa se mi líbila z toho důvodu, že to fakt jako na sebe navazovalo, že opravdu jsem... Já se svojí inteligencí tak nějak věděl, co v podstatě mám dělat, krom těch redstoneů, protože ty byly fakt jako na mě trošku složitější, já redstoneů furt nějak jako nerozumím, nikdy se to nenaučím, už víc jak 5 let, prostě nenaučím se ty redstoneů, nejde to, nevím proč ne. Nicméně to bude vážně všechno z toho videa, doufám, že jste si mi užili, pokud hodte like a uvidíme se u nějaký další puzzle mapy někdy příště. Tak jo, čus!